Tak samozřejmě jsme zklamaný, protože jsme si vytvořili spoustu šancí a tutových šancí. Měli jsme z toho dát víc gol, než jsme dali a myslím si ale jinak, že jsme odehráli dobrý utkání, že jsme bránili poctivě, byli jsme trošku zalezlejší, ale ono to Holanďánkám na moc nevonilo, takže o to pro nás líp, protože oni byli z toho otrávení a nevěděli, jak se přes nás dostat. Takže takticky jsme to zvládli dobře, akorát protože jsme udělali dvě chyby a to nás stálo 3 body. No. Pro mě, já opět nenávidím změny, takže pro mě to bylo velice složitý, ještě hlavně jako hra o 12 hodin, pro mě netypický čas, ale zase na druhou stranu aspoň nebyla taková zima, hřiště krásně bylo připravené, za to moc děkujeme. Byla jako radost na tom hrát, no a myslím si, že to bylo i na nás vidět, že jsme nakonec se připravili fakt dobře. Jako věděla jsem přesně, co chci udělat, není to můj takovýhle první gol, prostě to umím. Zase jsem to potvrdila a jenom dobře, že nás to nakoplo, dodalo nám to zase větší sílu a škoda prostě, že jsme to neurvali. No. Tak to nás vyzývají každý zápas, tak to prostě bychom měli střílet. Já bohužel zase až tak často nestřílím, ale když vystřelím, tak za to stojí. Rozhodně, tak prostě furt je to stejný. Sice kdybychom teďka vyhráli, tak by to dost změnilo, ale bohužel jsme to nezvládli, takže my musíme prostě vyhrát s tím Islandem a budeme doufat, že oni neporazí Island, což tomu pevně věřím, že to zvládnou Holanďanky. No. Tak kdybychom šli před zápasem do toho, že uhrajeme remízu, tak je to pro nás výborný výsledek, ale když 3 minuty před koncem vedete, tak jsme chtěli uhrát už vítězství, takže teďka chvilkový zklamání, ale myslím si, že s odstupem času to bude pozitivní výsledek pro nás. No tak s Nizozemskem je to vždycky hrozně těžký, už u nich vlastně, jak jsme hráli 1-1, tak to bylo neskutečná zkušenost, ale teďka jsme do toho šli s tím, že to zvládneme, věřili jsme si, ale i tak to bylo hrozně moc těžký a fyzicky náročný utkání. Já myslím, že jsme dneska měli docela dost šancí, že jsme vlastně tam utíkali a mohli jsme dát možná ještě o 1 gól navíc a bylo by to ke konci klidnější. Bohužel se nám to nepovedlo, ale i 2 góly jsou dobrý a bohužel toho gólu v těch před koncem těsně. No tak mně se tam objevil balon, tak jediné, co mě napadlo, prostě dát ránu, trefit bránu a naštěstí se to povedlo. A myslím si, že to je můj první gol v kvalifikaci vůbec za český národák, takže mám hroznou radost. Tak pro mě asi pozitivní, musím říct, že výsledek, říkám, před zápasem asi, kdybychom se bavili o stavu 2-2, tak asi bychom to brali všema 10. Já jsem hrozně rád, že se nám podařilo vstřelit 2 branky hlavně a i na to si vypracovat ještě další vlastně příležitosti gólový, kdy jsme mohli přidat ještě branky nějaký, takže z tohohle pohledu za mě tý odvahy Holek a připravenosti a za mě se to hodnotí momentálně dobře. V závěru utkání asi dostávali jsme se tam už pod tlak, nedokázali jsme udržet balón, prostě a ten soupeř si vytvářel víceméně příležitosti a pak při jedný důrazný vlastně zahrání centru, tak už jsme to neustáli na 2-2. Ale říkám, dobře rozehraný zápas, šance byly, já si myslím, že z mýho pohledu jako trenéra jsme zvládli a odehráli jsme dobrý utkání. Samozřejmě bylo to kousek, vždycky, když dostanete v závěru utkání gól, tak to mrzí hodně, ale když to zase shrnu jakoby objektivně do celého zápasu asi, tak plus minus pro mě remíza asi spravedlivá, jak říkám, ale i když my jsme si tam vytvořili jaké dobré příležitosti, záleží v jakých to je minutách, když se to promění, pokud se třeba dostanete i do vedení, bylo by to samozřejmě pro nás lepší, kdybychom šli potom do vedení na 3-1, třeba to věřil bych tomu, že už ten zápas bychom měli dohrát a mít víc pod kontrolou, ale říkám, věděli jsme i sílu Holandska, samozřejmě velký soupeř, který teď šli za ním obrovský úspěchy a individualita těch hráček je taky na vysoký úrovni, takže věděli jsme, že vůbec nás nečeká lehký soupeř a že dokonce vlastně i do posledních minut se nebude určitě vzdávat toho, že by tady nechtěl taky minimálně bodovat. Takže z mého pohledu pak závěru samozřejmě škoda, ale jako trenér, když to shrnu celkový zápas, tak za mě jako spokojenost.